selekce nějaký bylo něco. A dobře, také ten svět, že by měl tak přes nebylo ono. Nejde. Když se jako se poseru, ne? Ne, vem se, ale tam se to sprdíte, vole, si to rád. Ne, mě mu našpatné. Vždycky se musí zkusit. Ale Kabina jede dolů. Elevator going down. Právě stejné tady vole spodek český. Nechceme nějaký vole. Jak můžu na to je? Kabina jede nahoru. Elevator going up. Uliční úroveň. Street level. Kabina jede dolů. Elevator going down. Kabina jede nahoru. Elevator going up. Uliční úroveň. Street level. Kabina jede dolů. Elevator going down.